Wow! Jaký číslo? Ale chudo! Desítka, jasně. Šílek Svitavý, kope, sedmička, pardon. Pětka, Jakub Pešina a proměňuje. Takže Svitavská pětka dekopat, Michal Horák. Třináctka je Marek Leinweber. Po třetí sérii vedou Svitavy 3-2. Michal Čížek, jedenáctka. Tady jsme spolu teďka. Zdenda teďka odešel. A míč si staví tradičně Milan Jarecký. Počkej, jak mám zavolat? On jde do čistý? Jo. No, chodba teďka skončila. Takže skončilo utkání Dolní Újezd. Svitavy skončilo. No, dobrý.
4-3 po penaltách. Vy tam budete spát, nebo ne? Zvítězili hosté ze Svitav.